out like Christmas everywhere you go. Take a look at the 5 and 10 glistening once again, with candy canes and silver lanes aglow. It's beginning to look a lot like Christmas. I can be a rock star, baby, but I'm selling CDs out the trunk of my car. I could be a rich guy, maybe, but I'll make $10 an hour just to get by. I'm sick of standing on. Tak krásné dobré ráno. Já vás vítám u mého dalšího vlogmasového dne a u dalšího vlogmasového videa. Dneska už je to teda 16. Ty jo, to je šílený, že za chvilku už to bude končit. My jsme teda teď s Anetkou byli v takové kavárně nebo v restauraci, která se jmenuje Helen. Je teda tady v Olomouci u nás v Šantovce a byli jsme si po strašně dlouhé době sednout takhle na snídani. A bylo to úplně příjemný. Měli jsme teda takovou omeletu s tvaruškama, která je úplně výborná, takže pokud si budete i doma dělat třeba omeletu, tak moc doporučuji do toho dát tvarušky, protože to bylo fakt dobrý. No a teď je už teda něco kolem 12. a já musím rychle sednout k počítači a dodělat vlogmas číslo 15. Tak máme tady několik beden bundle mikin. Tady je další bedna. Tady to máme rozložený po celém domě. Na židli. A teď už je teda něco po 9. hodině. My jsme vlastně někdy o 16. hodiny balili poslední balíčky a jsem hrozně ráda, že už máme všechno hotové, takže jsem vám ještě takhle skrz video chtěla jednou hrozně moc poděkovat za všechny objednávky na bundle merchi. No, já jsem teď teda přišla do koupelny a mám tady nachystanou barvu na vlasy, takže si asi budu sama barvit vlasy. Tady tuhle přímo i ten odstín, je to 500 kaštanová od L'Orealu. Mám pro vás i takový menší, řekla bych, překvapení na zítra, nebo vám ten vlogmas vyjde až pozítří vlastně pro mě, ale mám pro vás takový trošku speciálnější vlogmas, hrozně se těším a potřebuju teda ze sebe trošku udělat člověka na zítřek, potřebuju si hlavně oholit nohy po dlouhé době, potřebuju si nabarvit vlasy, vytrhat obočí a tak. Tak, mám přehozený ručník, teď jdu rozčesat vlasy. You and I have a story, you know. Surely there are some turns on the road. Learn from all of the places we go. We know the only way is up. Through every storm somehow we find our way. What looks impossible, no, that can change. Tak, já už se s váma jdu jenom rozloučit, úplně mám stuhlou pusu, že nemůžu vůbec se usmát. Loučím se s váma teda zase takhle a vypadám šíleně, tak vám to snad nevadí. Dnešní vlogmas bude trošku kratší, ale myslím si, že vám to vynahradím tím speciálním zítra, takže se můžete těšit. A já se hrozně těším, fakt se strašně těším, ale netěším se na to, že stáváme před 6 hodinou zítra. Takže proto dnešní vlog je kratší a já se s váma rozloučím. Mějte se krásně a uvidíme se zase zítra. Krásné dobré ráno. Dneska je teda středa 16. prosince a já vás vítám u dalšího vlogmasového videa. Dneska je to teda dost speciální vlogmas, protože, jak jste si už asi z názvu přečetli, tak jedu dneska zkoušet svatební šaty. Ježíš. A je teda 6:30 ráno teď a my musíme vyjíždět takhle brzo, protože máme ten salon zamluvený na 9. hodinu a je až v Hradci Králové, takže to máme takový 2 hodinky cesty. A jede se mnou teda moje kamarádka Anetka, která je i moje svědkyně, a potom moje mamka, takže jedeme takhle 3. I
přijela teda domů po celém dnu. Je něco kolem 5:00, takže dneska to bylo docela dlouhý, od rána vlastně od 6:00 až takhle do 5:00. My jsme si udělali s mojí mamkou a s Anetkou úplně skvělej den. Já popravdě vůbec nevím, co jsem vám stihla říct nebo neříct ráno. Každopádně od té doby jsem se neozvala a foťák měla teda moje mamka. Byla jsem teda v Hradci Králové, v salonu Le Monica, a byla jsem si, co jste si pochopili, zkoušet dneska svatební šaty. A bylo to úplně boží, totálně. Byli jsme tam teda, myslím, hodinku a půl a vyzkoušela jsem nějakých, řekla bych, tak 8 šatů, tak nějak. A samozřejmě ukázala jsem vám jenom některý z nich, spíš takový ty, který třeba jako mi neseděli nebo nebyli úplně ty, který bych si vybrala. A 3 z nich, mám pocit, vám tady v tomhle videu vůbec neukážu, nechám si je pro sebe, protože jsou takový jako kandidáti. Na jedny z nich vám ještě sem dám, úplně nevím, ale minimálně ty dvoje vám určitě přidávat nebudu, protože dost možná budou moje právě svatební. A musím vám teda říct, co se mi stalo, protože já jsem už vlastně na stránkách salonu měla jedny vybraný, ale jako říkala jsem si, že jsou hezký, že se mi fakt líbí, ale nebyla jsem si vůbec jistá. A rovnou po tady těch, když jsem přišla do salonu, tak jsem chytla jako úplně po prvních, fakt jako totálně první, takže jsme si je úplně první vzali do té kabinky a byly to teda úplně první šaty, které jsem vyzkoušela. A já nechápu, co se stalo, ale myslím si, že zrovna přesně ty první, který jsem si zkoušela, tak budou ty, který budu nakonec mít, protože přesně jak se říká, že úplně vám to prostě sedne ty šaty a nějak jako víte, tak přesně to jsem měla hned u těch prvních. Nechápu to a pak u dalších už jsem to neměla. Dost možná to bylo tím, že jsem na sobě měla úplně první ty šaty a byla jsem z toho tak nadšena, že jsem prostě si myslela, že jsou fakt jako úplně dokonalý tím, že byly první. Ale spíš si myslím i vzhledem k tomu, co říkali mamka s Anetkou a co jsem viděla potom vlastně zpětně na těch videích, tak fakt byly úplně nejkrásnější. Ale nechávám si takový prostor, protože právě se mi líbily ještě dvoje potom. Každý jsou trošku jiný, každý má trošku jiný střih, ale no, uvidíme, co si nakonec vyberu, protože ta svatba je za docela dlouho, takže ještě mám nějaký čas o tom přemýšlet, mám to všechno na sobě natočený, vyfocený, takže mám čas si to všechno rozmyslet a samozřejmě tam pojedu ještě jednou na nějakou zkoušku. Dost možná teda ještě půjdu do nějakých jiných salonů, to se uvidí, ale vzhledem k tomu, že jsem si vybrala 3 a už tak jsem nevěděla, který z nich, protože byly fakt nádherný, tak uvidím, jestli půjdu ještě do nějakých dalších, protože bych se pak třeba neuměla rozhodnout a no, takže uvidíme. My jsme potom teda ještě šli na running sushi a potom už jsme jeli domů, takže to byl úplně boží den s Anetkou a s mamkou. Doufám, že se vám tady tenhle vlog moc líbil, vůbec netuším, jak bude dlouhej, ale já s toho mám radost a minimálně si to takhle chci nechat tady na YouTube jako vzpomínkový video a moc vám to doporučuji, pokud situace to povolí, tak si někoho takhle vzít sebou, kdo vám to aspoň nafotí ty šaty anebo natočí, protože je to krásná vzpomínka. Já se těším, až vám je ukážu za 10 měsíců, nebo no, za dlouho, takže můžete se těšit, můžete mě tam sledovat a já vám jednou ukážu, teď asi ne, což chápete, že by úplně nešlo, a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, dalšího vlogmasu, takže se mějte krásně a pak.